by animál. Tak, kluci, potom na nás mávněte, že to bude, že je to všechno ready, připraveno. Tohle bylo trošku softovější než to první. Luďa to tam stíhal nějak jako pochytat, takže... Jak se vám líbí dnešní počasí? Je to lepší než to vedro? Já mám plus dvě vrstvy. Je to fakt, ale minus 16 stupňů, jestli něco takového se děje, kolik je 20 stupňů, 19. Ale zase, jako bez jste dvě stránky, jak jsme se to ráno bavili, prostě ta kocovina, kterou máme. Ty bláho, kdyby bylo těch 36, to bylo pátek, a víte toho ještě tu brutální kocovinu, tak to konec. Všechno. Já bych to nedělal, protože pak nás vymění a rozumíš, čert je pryč. A já myslím, že Adam zjistí, že každý člověk to komentuje líp než my. To je pravda. Ano, to je pravda. Jak jsme na to? Kluci, šrobuj tak. A super, máme. Takže, tak pojď, Daniel Tekla z Polska, startovní číslo 21, zahříváme. Tak. Tady nefungovala ta přední guma, tak snad to bude dneska jinak. Když jsme tu jezdce a je vlastně v našem času, ne? Kluci se nahřívalo a hledalo se řešení, zjistil se, že to úplně nahobilo, že to je jenom o rukách. Tak pojedeme! Časový druh vynulovat! Porotu přichystat! Tak polská vlajka vlaje, Daniel Tekla nastoupil zase ve velkém stylu, vyzkoušel několik triků, hned při průjezdu, no a stále pokračuje. Ty bláho, jak to tam vzal v té kaluži, ne? Vybral si místo na úplně nejhorší, na předěk, ono to vyšlo. My se koukali, ráno, na právě se koukali na Daniel. Tak, posledních 5 sekund, neudělej chybu, ne? Je to dobrý.
složený motor VSM, mám připraven bonus trik. Všiml jsi si na šlapu, jak má do šikma těch zadní. Jo, všiml, to má z toho crashe v prvním dnu. Tak to odhodil. Ne, počkej, ne, tohle ne, tohle je záměr. To je záměr? Tak, rotuj, rotuj, rotuj. Pochytej to sám. Tak, do boku pěkně vedle motorky. Uj, mě zle, jen to vidím. Jo! Čvestek! Budu ti rád kviličku! To bylo zubů, člověče, filozofal něco!